určitě úplně lehký. Tak ukáž. Jo. A s brýlama umíš? Až brýlama, vole. Fakt, to ne. To až tak. Já zkusím dát stojku a položit se na lokty. Tak jo. Tak dělej. A nebolí tě takhle lokty z toho? Co? Nebolí z toho takhle lokty? Já jsem z gumy. Jsi z gumy? Jsi z gumový muž, se ptáš? Co? Ale počkej, Skalní, vole. Dám si ještě díky růž. Jasně. Do půl těla, to bude nejefektivní, tady volno, jasně. Jo. Dělej trošku střihu. Trošku stříhu. A kromě to tady vymotek. Jo, motej, motej. Vás na sečke. Valho, valho. Valho. Víc. Já už jsem fakt unavený, hoši. 10 dní jsem nespal. Vymyslel jsem tracky. To se těším. Jo. To bude petička. Jak to vypadá, šéfe? Backflip umíš? Salta nebo tak děláš? To určitě děláš. Salto, ale Dělej tak, ale zkoušíš, ale ne? přemet, vole. Ukaž přemet, pořádně přemet. Pořádně tam přemotný. To chci vidět. Ale pořádně, fakt pořádně, rozumíš? Odlep to. Jo, to zkusím, když tak se rozseká. Jde o hovno, že? O, cajku. Dva umíš dva za sebou? Dva, to dám. Dva nedám, To bude taková nepovedená hvězda spíš, ne? Přemet No, ale dělej, to dám. je Přemet je pořádej. Pořád ještě jeden, jo, tak musíš. Ale tak, umíte dobrý. ještě něco? Čekujte to. Já jsem Ukáž, já vole. dobře střípne, čekujte to. Ležím na zemi. To je hustý. Ukaž ti ještě jednou. Na té zemi to bylo dobrý, jak to děláš?